Lori Sláva. Raz, čtyři, jo. Pět. Pardon. Tři. Bacha. Čtyři. Pět. Tam rovnou zelenou Lori Sláva. Pět. Čtyři. Lori Sláva. Tři. Čtyři. Čau lidi, vítám vás u nového videa, jsme ve Znojmě a nejsem tady sám, je tady se mnou Vikuk. Čau. Vikuk má BMXo, já street trialový kolo a jestli si dobře pamatujete, je to zhruba 3/4 roku zpátky, co jsme dělali spolu za video. Dělali jsme jich víc, ale jedno z nich bylo Lori Sláva, takže dneska si zahrajeme úplně to stejný a uvidíme, jak to dopadne. Bude to sranda a jdeme na to, jdeme jezdit. Ještě v krátkosti vysvětlím pravidla. Budeme se střídat a vždycky ten, kdo řekne zemi láva, tak budeme mít 5 vteřin na to, aby jsme se dostali na nějakou překážku a když se nedostaneš, tak seš L a kdo bude první láva, tak prohrál. Doufám, že to nebudu já samozřejmě. A minule jste byl ty vaše. No, to už si moc nepamatuju, ale... Já moc dobře právě. Ale když už jsme u toho, kámo, tak zemi láva, zadávám. Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak jo, splněno. Pojď vašo, Lori Sláva. Jedna, dva, tři, čtyři. Dobré kolo, toď. Splněno. Tak jedem dál. Jedem dál? Teď si tě užiju, kámo. To bude nepříjemný. Tohle bude nepříjemný. Tady nikde nic nevidím, tak Lori Sláva, raz, dva, tři, čtyři, pět. Stihl, stihl, jako tak hodně, ale stihl. Dobře, dobře. Byla podpásovka docela. Byla, ale to musí být. To ty umíš. Tady lavečky, to nic vašo. Ale teďka ti to vrátím, tu podpásovku. Lori Sláva, jedna, dva, tři, čtyři, dobrý, seš tam, počítá. Jedeme. Tak jedeme. Takže, kamaráde. Tady jsou lavičky, to by bylo moc jednoduchý. Takže, Lori Sláva, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak jo, počítáme. Pohoda. Ale bylo to taky hodně tak, bylo, ale pecka. No, no, jsem si tam. Prý den. Pardon. Ale to je asi náměstí, vypadá to tak. Tady jako nic není, že jo. A hlavně nikdo tady není. Lori Sláva. Jedna. Dva. Tři. Jo, jo. Už jedu. To byla tady vejška, kámo, hrozná. Jaká vejška? Jo, takhle vejška. Ale tak jedeme. Jedeme radši dál, ale nemám písmenko, takže dobrý. Pani neměla moc radost, ale... Co? Pardon. Dobrý. Tak první hejt jsme dostali trošku, ale já se vlastně ani nedivím a jedeme dál. Jsem na řadě, je to tady krásný a nedáme si tady třeba Lori Sláva. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pojď Fujimipa. Jo, pěkně. Schody. A tady nic není. Lori Sláva. Jedna, dva, tři, čtyři. No. Viděl z dálky, že jo, tak jsem si myslel, že pod to půjde jako naskočit. A když jsem přijel, tak to vycházelo přesně na obličeji. Tak nic, no. Tak to mě trošku zradilo, no. Takže vaša první písmenko. Tut. Elko. El.
Ty vole, no tak to mě překvapilo jako. Ježiši. Zadávám já. A něco si pro tady toho parchanta vymyslím, protože není ani jedno. Florislava! Raz, dva, tři, čtyři. Co? Počkej jenom. Nedotýká se noha? Ne. Sakra. Tak dobrý. Počítáme. A já zadávám Vašovi Florislava. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Vašo, dobrý. Úplně dobrý. Dobrý jo, ale spíš, že se to asi nepočítá, co? To ne, máš druhý písmenko. L, A. Pardon. Paní něco říkala? Paní byla sem štěná. To tady jako neudělali v podstatě, protože jsme všechno dali do původního stavu a jedeme dál, jenom já jsem LA a teďka ti zadám něco mega nepříjemného. Tak se ukaž. Ukážu. Hele, Florislava, raz, dva, tři, čtyři, jo. Ty se trošku napíchl, ne? Jau. Dobrý. Nejdřív tě málem pokousal pes a pak ses dorazil sám. Myslel jsem si, že tak to mám radost. Seš L, kámo, a jedeme dál. Jedeme dál, no. Tady máme nádraží, pěkný. To je pěkný. Florislava. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Vyšlo to. Jo. No pojď doprava, někam na nádr. Florislava, raz, dva, tři, čtyři, pět. Sakra. To jsi nečekal. Nečekal, no, protože jsem neviděl ani, co tam je. Sakra. Ale dobře ty, dobře ty. Že autobusy nádraží opouštíme a je tady vlakáč. Dobrý den. Nazdar. Florislava. Jedna, dva, tři, čtyři. Dobrý, úplně jako něžně, aby to... Haha, pěkně, pěkně. Úplně no? Je, jedeme dále. Nazdar. Cože? Já jsem pokázal tvoje video, jak jsi zadávali přes komentáře. Děkuju. Gucci gang. Jedem dál. Co třeba taková jízdenka? Florislava, raz, dva, tři, čtyři, pět. Ale. Tam bylo, zaváháníčko tam bylo, kámo, ale... Počítáme asi, co? Byl jsi tam jako nějakou dobu už nahoře. Jo, ale tak jo. Pojďme se podívat dovnitř, co tam máme. Proč? Tady to je dobrý, tady nikdo není. Tak vevnitř, ne teda. Ale jsme venku a tady... Florislava. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ukáž? Co? No držíš to dobře. Pohoda. Tak dobrý. Hele, tak jedeme od křů dál. Já na tebe budu hodnej, protože že nejede žádný auto. Tak Florislava, raz, dva, tři, čtyři, pět. Ježiši, to je prase. Ty jste... Zase nic, jo? Tak to je jako jo, no. Dobrý. Jo, no super. Jako pro mě ne moc super, ale dobře ty. Jedeme dál. Skóre je pořád LAL. A já... A já už nevím, jako, já už nevím, jak tě mám prostě jako vybetlit prostě. Ty všude kam naskočíš, tak se nějak udržíš, ty seš normálně... Za chvíli tě budou stříkat ty, ne, lana z ruky, jak Spidermanovi. To je neskutečný. Tak jedeme dál, no. Jdu já, co?
Jedeš tě jino, Vašo, a mě zajímá, co třeba holky, jak to s něma máš? Není žádná, no. Jak to? Kešikona je klub. Pořád jezdím na kole. Jo, tak se ukáž. Florisláva. Jedna, jo, dva, tři, čtyři. Aj. Nepočítá se? Ne. Ne. Nepočítá. Jsem tam stál nějakou chvílu, ne? To jo, ale pak odpadl. Kurňa. Šopa. Ty jsi jako LAV, jo? Jo, ještě poslední a mám tě. Prčít. Hele, to je jedna podpásovka za druhou. Takže... Florisláva, kámo. Já? Raz, dva, tři, čtyři. Jak jsi to zase udělal jako? To v obchodním centrum. Doufám, že tam pro tebe bude nějaký extrém, váš. A, no, bude určitě. Tady vidím nějaký 1 plus 1. Lavečku, co ty na to? To ne. Ale tady třeba. Florisláva. Jedna, dva, tři, čtyři. Počítá se. Pohoda, překvapil. Kam jedem? Tak jedem. Radši jedem. Jo. Tož, Pavlíku, co dáme? Třeba za pět, čtyři. Florisláva, raz, dva, tři. 4, 5. Držím. No, nevím, jestli by ti to měl uznat. Jak to? No, tak jo, no, tak zase nic, dobře. Ty koloběž. Vašo, floor is lava. 1, 2, 3, 4. Stihl to. Jo, klídeček. Kamo, Florisláva, raz, dva, tři, bacha. Magor. Nejde moc. To je magor, ježiši. Já mu nemůžu dát ani jedno písmenko, sakra. Jak jsme na tom vůbec? 1-3. 1-3, takže já jsem LAV. A ty jsi LO. A jdeme dálej. Vaša, poslední písmenko, Florisláva. 1, 2, 3, 4, 5. Je to tam? Je to tam? Je to tam? S tím autem to bylo teda tyhle... Jo, docela, ale pohodička. No, tak tady ti to, kámo, vůbec nezávidím u městské policie. Florisláva, 1, 2, 3, 4, 5. jako asi ti to musím uznat, no. Doufám, že to tam neviděli. Já jsem myslel, že pojedeš právě na stranu k ním, ale tam nic moc není. To jsem asi říkal, radši ne. Tady máme parčiček pěkně, a co v parčičku, venci? Florisláva, 1, 2, 3. 4. Co tam? Jo. Masakr. Jedem si dál. A máš tam rovnou zelenou Florisláva, kámo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, jo, stihl. Teďka jo. Ale měl jsem ti to zadat, když by tam byla červená, sakra. Naštěstí tam byla zelená. Tak, jedeme si, holky před náma, a já dávám Vašovi Florisláva. 1, 2, kam jede, 3, 4, 5. Co? Jo, to já bych asi uznal. Pohoda. Mohl bys se slitovat, když jo, jo. Poslední písmenko. Tak to vyšlo dobře. Co je, do oka něco spadlo. Jo, ale to nevadí, zapíšel ale... jsem si větvičku. Dobře, dobře ty. Tak jo, tak to mám radost. Ale tak krom toho, že prohrávám, tak se mi ještě tady povedlo samozřejmě to nejlepší, co se ti na kole může stát. Senzace. A double zároveň, i vzadu.
To je štěstičko. Tady to jako vypadá docela nadějně, ale já když vidím ty vchody do těch baráků, tak to mě trošku znepokojuje, ale auto za nama. Florislava, raz, dva, tři, čtyři. Budeš tam? Bude se docela tvářil. No, asi jako nebyl úplně spokojený, ale přitom jsme mu vůbec nic neudělali. No. A tak trošku. Dobře ty. Florislava, ven si. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, dobrý. Pojedička. A větší exibička. Jedeš. Florislava, raz, dva, tři, čtyři, pět. Hele, bylo to tak o setinu sekundy později, takže seš LA. Budu jako hodně přísnej, protože už tady jako začíná rivalita. Takže seš LA a já sulu AV. Budu pamatovat. Tady jedeme. Dítě. Tak parádičky, jo, venci. Tak to si tě vychutnám. Florislava, jedna, dva, tři, čtyři. Měl asi tak udělat, když... Já nevím. Nemohl na to na lavičku. No, byla dál a já jsem tam tě zablokoval schválně, víš? No, to jsi udělal teda jako chytře, ty parchante. No nic, no, tak suláva. Prohrál jsem, no, co se dá dělat? No toto. OK, tak to máme u konce, já jsem si dnešek mega užil i přesto, že jsem prohrál, ale nebylo to výkuka úplně jako super, když mě točil a já jsem nemohl najít na tu lavičku a musel jsem skočit na tu popelnicu a už dopředu jsem tušil, že mě to nevíde. Nemusel jsem, mohl střelat na strom, voldofiky nebo něco, jo, byla to taková podpásovka, no, chtěl nevadí. Jsem si tě vychutnat nevadí, poslední nevadí. Písmenko. A... Bylo to ale super, díky za hru, kámo. Fajn den to byl. Bylo to super, Znoj moje nádherné město, moc mě to překvapilo. Mátečky. Přesně tak. Určitě si semka ještě někdy zajedu něco natočit. No a takže já jsem Láva teda. A pro dnešek se s váma tady s Vykukem loučíme, určitě ho sledujte na Instagramu, mě můžete taky. A klikněte na odběr mého YouTube kanálu a vidíme se zase příště u nějakého jiného videa, než je Zemi Láva, pro změnu teda. Tak čus. Čau.